Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se dnes podíváme na službu Google+. Google+ je sociální síť jako Facebook a je to právě její konkurence. Když se podíváme na Google+ zblízka, tak zde můžeme vidět úvodní obrazovku, kde vaši přátelé dávají různé novinky na stěnu a komentáře, můžou komentovat vaše příspěvky. Vše je velice hezky provedené, jak si zde nahoře můžeme všimnout, tak máme hned odkazy na fotky, svůj profil a kruhy. Když se podíváme na fotky, tak zde si můžete vytvořit kruh, pro koho se fotky mají zobrazovat. Na levé straně si můžeme všimnout, že fotky můžete mít ve vašich kruzích právě pro vaše přátelé jenom třeba, nebo fotky z vašeho telefonu. Na právě zařízení s Androidem je už i aplikace z Google Plus a vypadá velmi pěkně. Tu si ale ukážeme až později. Pak tady máme fotky, na kterých jste vy. A nakonec vaše alba. Album oproti Facebooku vypadá velice pěkně a je graficky dobře zpracované. A jak si zde můžete všimnout, už odpadá mít jako na Facebooku jenom album s 200 fotkama. Tady jich můžete mít, jak zde vidíte, klidně i přes 500. Fotky se ukládají na Picasso, která už je právě i neomezená. Když si nějaké album rozklikneme, tak se jak to krásně zobrazí. Když si klikneme hned na první fotku, tak to vypadá galerie. Je zas o něco hezčí než na Facebooku, kde prakticky máte zatím hned černou obrazovku a pod fotkou jsou komentáře, kde právě u Google Plus jsou komentáře na pravé straně. U fotky jdou také dělat další akce. Můžete fotku různě otáčet, upravovat fotku, smazat. A i podrobnosti o fotce. Zde je právě výborné, že Google Plus je propojený s Google mapama, takže právě u fotek vidíte i kde jste pořídili a vaši polohu, pokud ji samozřejmě fotografie má. Fotografie můžete i ukázat, z kterého zařízení byla zrovna vyfocena. Vše je velice rychlé. Pak se zde můžeme podívat na kruhy. Můžete si vytvářet vlastní kruhy a máte tady kruhy přátelé, rodina, známí a následující. Když si rozklikneme třeba přátelé, tak zde si právě můžete přidávat další osoby. Pak když se podíváme na profil, tak zde vidíte vaši profilovou stěnu, prakticky stejná jako na Facebook účtu. Zde se jenom ukazuje, co jste na stěnu nahráli vy, a ne vaši přátelé. Něco o mně ukazuje jako na Facebooku zase, co se lidi o vás můžou dozvědět. Tady máme i odkazy, si můžete právě dát, kde vás i uživatelé můžou hledat. Vaše fotky, videa.
a co se vám líbilo za články. Zde mám článek ze živě, který se mi líbil. Videa můžete zase nahrávat, je to propojené s YouTube. Upravovat profil můžete taky. Tady jako na Facebooku si můžete nahoru nahrát několik fotek. Pak stačí jenom vybrat soubor a nahrát. Fotky, jak zde můžete i vidět, jdou dávat i do kruhu, takže třeba můžou vidět jenom vaši přátelé nebo rodina, anebo taky všichni úplně. Na levé straně na vaší stěně si můžeme i všimnout, že tady můžete si právě dělit ty kruhy, co na vaší stěně bude právě vidět. Já tady zatím mám všechny kruhy, které byly dostupné a pod kruhama máme chat. Chat můžeme i nastavovat, jestli má provádět nějaký zvuk, když vám třeba někdo píše. A samozřejmě si můžete jako na Facebooku nastavit váš stav. Když stěnu srovnáme právě s konkurenčním Facebookem, tak zde si můžete všimnout, že je to velice podobné, ale právě Facebook oproti Google Plus už nenabízí tu rychlou volbu přicházet tady do alba, musíte pokaždé vždycky přejít na svůj profil fotky. A jak zde můžete i vidět, tak právě fotky můžou být dělené jenom do 200 fotografií na album. Ne jak u Google Plus, právě na 500 a plus fotek v albu. Zde, když se vás třeba někdo na Google Plus přidá, nebo máte nějaké upozornění, tak se ukáže vlevo nahoře. Právě tady. Vše je velice pěkně zpracované a Google na této službě ještě doposud pracuje, tak snad se dočkáme i většího zlepšení. Když chceme nahrát třeba něco na stěnu, tak si se můžeme napsat jako na Facebooku komentář, přiložit třeba odkaz, video, anebo právě i vaši polohu. Tady jako u Facebooku nahoře vyhledávací lišta, kde nikoho můžete hledat. Když zmáčknete nějaké jméno, už od prvního písmena vám začnou právě nabízet i dostupné lidi. A zde i když se vrátíme, právě když chcete dávat nějaký příspěvek na stěnu, tak jak si zde můžete všimnout, můžete právě ho nastavit pro kruhy. Buď to můžete mít veřejně, nebo přidávat další lidi, anebo právě to nastavit jenom tento příspěvek třeba pro rodinu nebo pro známý. Tam, jak si lidi právě rozdělíte. A veřejně právě pro všechny. Google Plus oproti Facebooku toho nabízí víc a Google těží spíš z toho, že vlastní víc služeb než Facebook. Takže vše je krásně pěkně propojené. A užijete si právě z Google Plus více zábavy.
Tak to je z dnešního videopohledu zatím vše a budu se těšit příště. Naschledanou.